prvního předjezdce našeho Mataroru. To je kroměřížský Mataror, teďka vyměnil Alfetu za tady tuhle nádhernou káru. Ahoj! Tak jak se těšíš? Velice. Sváně, že ty šotolinový úseky vyrobil pro mě, jak říkal ráno. To je za dopoledne, takže to tam s tím bude dobře cvičit. Hlavně, aby jsme dojeli. No. Tak když je sítce na Vladimír Skřička, Martin Haša, před závodnictvím.